Jedna, dvě. Dobré ráno, já vás všechny srdečně zdravím na dnešním zhromáždění, na dnešní bohoslužbě. Doufám, že jste všichni plní očekávání a že jste přišli, abyste hledali Boží tvář. Žalm 37 říká svoji rozkoš, hledej v Hospodinu, on naplní touhy tvého srdce. A věříme tomu, že Bůh je dobrý a že chce naplnit touhy našeho srdce. A když my hledáme Hospodina, když v něm nalezneme svůj rozkoš, tak jako vedlejší produkt je to, že se naplní touhy našeho srdce. Někdy má člověk tendenci první naplnit touhy svého srdce, ale někdy člověk sklouzne k tomu, že jako kdyby moc tlačí na pilu. A možná to někdo znáte, že když řežete a hodně tlačíte, takže ten efekt není takový, že ta pila drhne. A tak stejné je to v našem životě, že člověk někdy usiluje o to, aby naplnil touhy svého srdce, ale drhne to, nejde to. Ale způsob, jakým to my, kteří věříme v Ježíše Krista, máme dělat, je ten, že první nalezneme rozkoš v Hospodinu a potom ty touhy přijdou sami, protože my ten pohled upřem první na Boha a ne na ty problémy, na ty starosti. A dneska je ten čas, aby jsme právě hledali Hospodina, aby jsme nalezli v něm rozkoš a aby jsme se v něm radovali. A tak teďka začneme chválit Boha, z celého srdce odložíme všechny svoje starosti, zaměříme pohled na něj a věříme, že se v něm budeme radovat, že v něm nalezneme svůj rozkoš a jako vedlejší produkt se naplní i touhy našeho srdce. Takže pojďme na to, prosím chválit, aby začali a pojďme chválit Boha za to, že je dobrý, za to, že jeho milosrdenství je věčné. Amen. Ještě se krátce pomodlím. Bože Otče, mě tak děkujem za to, že jsme tě mohli poznat, za to, že jsme mohli poznat, za to, že ty jsi dobrý, za to, že jsme mohli poznat pravdu Evangelia, že jsi ty dal svého syna jednorozeného za nás, aby jsme k tobě měli volný přístup, že jsi na něho vložil naše hříchy, že jsi na něho vložil naše prokletí, všecko, co zužovalo nás život, Pane, že jsi nám dal pokoj, že jsi nám dal radost tobě. Amen. Zpěvem já tě chválím, skrze slova vyznávám. Nestačí jen pocit, to není proč ti zpívám, ty jsi důvod písně. Chválit chci, ze vší síly zpívám, pro tebe můj králi. Já nevím, proč bych měl život žít pro slavu svou, chci vyvýšit tebe. Pro tebe můj králi, já nevím, proč bych měl život žít pro slavu svou, chci vyvýšit tebe. Thank you.
srdcem svým. Jen tebe miluji celým srdcem svým, celým srdcem, o Pane můj, celou duší.
Oh,
rukou, patří mu výšiny hor. On údolí má v rukou, patří mu výšiny hor. On údolí má v rukou, patří mu výšiny hor. On údolí má v rukou, patří mu výšiny hor. Předstupme před něho s chválou, oslavujme ho žalmem, vyznejme, velký je Pán. Srdce mého stal se stínem v dobách zlých, výkupným za život můj, o to je písená. Jsi dobrý, dobrý, oh, oh. Jsi dobrý, dobrý, oh, oh. Jsi dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, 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 oh. Král srdce mého je mou kotvou vedl na vítr uvnitř v latkách, o to je písemná. Král srdce mého je ohněm v mých žilách, odrazem o to je písemná. Král
dneska nevěrný je. O, nikdy mě nenechá, nikdy mě dneska nevěrný je. O, nikdy mě nenechá, nikdy mě dneska nevěrný je. O, nikdy mě nenechá, nikdy mě dneska nevěrný je. Zbraň může být proti mně stvořena, když temnota přijde, neuspěje. Neboť Bůh, kterému sloužím, vždy vítězí, nikdy mě nesklame. On nikdy mě nesklame. Já uvidím ho zvítězit, já uvidím ho zvítězit, neboť boj patří mému Pánu. Já uvidím ho zvítězit, já uvidím ho zvítězit, neboť boj patří mému Pánu. Síla ve tvé mocné jménu Ježíš, každý boj v tobě je vítězný. Žádnému obru já neustoupím, neboť vím, jak to dopadne. Ano, vím, jak to dopadne. Já uvidím ho zvítězit, neboť boj patří mému Pánu. Já uvidím ho zvítězit, já uvidím.
to, co nepřítel chtěl zaujmout, na dobré to měníš, na dobré měníš. Bereš to, co nepřítel chtěl zaujmout, na dobré to měníš, na dobré měníš. Bereš to, co nepřítel chtěl zaujmout, dobré měníš. Bereš to, co nepřítel chtěl zaujmout, dobré to měníš, na dobré měníš. Bereš to, co nepřítel chtěl zaujmout, na dobré to měníš, na dobré měníš. Zvítězit, neboť boj patří mému Pánu. Já uvidím ho zvítězit, já uvidím ho zvítězit, neboť boj. Já uvidím ho zvítězit, já uvidím.
Haleluja, haleluja. Sláva tobě, nebeský Otče, uctíváme tvoje jméno, milujeme tě, Bože Abrahama, Izáka, Jákoba, milujeme tě nás, nebeský Otče, děkujeme ti za dnešní den, děkujeme ti, Pane, za spásu, děkujeme ti za věčný život, děkujeme ti, že můžeme stát před tvojí tváří, děkujeme ti, že jsi nás vykoupil, očistil, že jsi nám daroval nový život. My tě milujeme, Pane, chválíme tě, Pane, není nikdo jako jsi ty. A i dneska, Pane, jsme přišli hledat tvoji tvář na toto místo. Dneska jsme přišli slyšet tvoje slovo, protože ve tvém slově je život, ve tvém slově je pravda, ve tvém slově, Pane, je všechno, co potřebujeme. Toužíme po tobě, otvíráme ti své srdce a prosíme tě, aby si k nám dneska mluvil. Prosíme tě, aby si otvíral své písma, abychom rozuměli tobě, abychom slyšeli tvůj hlas. Prosíme tě, aby si nás vedl po svých cestách. Prosíme tě, aby se dělala tvoje vůle v našich životech. Tady jsme, Pane, jako tvůj lid, jako tvoje církev, jsme tví učedníci a chceme sloužit tobě, chceme nést ovoce, chceme tě oslavit, chceme, aby se v plné míře projevovala tvoje dokonalá vůle v našich životech. A proto jsme tady dneska, abychom slyšeli tvé slovo. A já tě prosím, aby si k nám mluvil, prosím tě, aby si nám dával zjevení, prosím tě, Duchu svatý, aby si otvíral naše oči, prosím tě o pomazání ke kázání a ke slyšení tvého slova. Milujeme tě, Pane, uctíváme tě, Pane, my toužíme po tobě, toužíme po tvém životě, toužíme a modlíme se, Pane, i za naše blízké, aby tě mohli poznat skrze naše životy. Modlíme se za naše rodiny, za naše přátele, za naše sousedy, za naše kolegy v práci, za naše město, Pane. Prosíme tě, Pane, aby si zjevil svou slávu, prosíme tě, aby si vyslal své učedníky, aby si poslal své dělníky na svůj žeň. Použij si nás, Pane, abychom mohli nést tvoje světlo, abychom mohli lidi zachraňovat, osvobozovat, aby tvoje království se šířilo ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Amen, amen. Haleluja, takže děkujeme, chvalám, můžete se pozdravit. Takže já vás taky vítám na dnešní bohoslužbě. Včera někteří z nás jsme byli v Praze, někteří tam ještě zůstali a někteří ještě odpočívají po včerejším náročném programu. Takže včera jsme měli ten pochod pro Ježíše. V Praze sešlo se několik stovek křesťanů z různých církví a společně jsme procházeli Prahou a oslavovali jsme našeho Pána. Volali jsme prostě Ježíš je Pán, volali jsme Jesus, Ježíš, chválili jsme Pána, byly nějaké mezizastávky, kde se kázalo Boží slovo, takže bylo to fajn, bylo to super a jsem rád, že jsme mohli být součástí tady toho, je to prostě důležité pro, je to i součástí duchovního boje, aby církev prostě vyšla na veřejnost, aby církev vyznávala veřejně jméno Pána Ježíše Krista, abychom se nestyděli, abychom oslavili našeho Pána, takže je to prostě důležité a ta akce byla dobrá, úspěšná a věřím, že bude pokračovat a že bude nabírat na intenzitě. Potom jsme se sešli od 16 hodin v Betlémské kapli, kde bylo shromáždění společné těch církví, které se zapojily. Bylo tam kolem 500-600 lidí. Pokud jste to neviděli, tak záznam máme na našem YouTubeovém kanálu Milost Ostrava, takže můžete se podívat. Vystupovali tam pražské chvály, úžasné chvály, pomazané chvály. Krásně to tam znělo v Betlémské kapli. A potom se tam sdíleli různí pastoři
A nakonec tam Peťa Kuba mluvil o službě zasáhnout svět. A nakonec ten hlavní řečník byl Mateus van der Steen, který vlastně kázal a bylo to velice dobré, takže určitě doporučuji, můžete se podívat na našem kanále Milost Ostrava. Tak teď oznámení, co se bude dít příští týden. Takže budeme mít v pondělí společné modlitby, potom ve středu budeme mít uzdravující shromáždění se Štefanem Bělobradem, za chvilku si pustíme nějaké video z jeho takový krátký rozhovor. Ve čtvrtek budou skupiny v Třinci, ve Frýdku Místku. V pátek tady bude setkání mládeže. Takže skvěle, můžeme zatleskat pánovi. Takže v 18 hodin bude setkání mládeže. Teď nebudete na noční modlitby v pátek, ale bude toto setkání mládeže. A potom v sobotu bude vánoční setkání seniorů v kavárně ve 14 hodin a v neděli bude bohoslužba, budeme mít hosta z Portugalska, Ricardo Duarte přijede, bude sloužit slovem, pastor jednoho sboru a bude sloužit v sobotu v Praze, v neděli bude sloužit tady u nás, takže program je bohatý. Já bych poprosil teď o to video s tím Štefanem. Božia moc ľudí uzdravuje, pravda oslobodzuje. A v tom musí to bolo nářadie. Tam, kde ženy odhodili barové... Môžeme ešte od začátku jednou? Haleluja. Takže tento služebník přijede tuto středu tady do Ostravy, bude sloužit v našem sboru v 18 hodin, takže určitě přijďte a přiveďte své přátele, lidi, kteří mají zdravotní problémy. Máme ještě nějaké pozvánky vytištěné, nebo můžete sdílet ty pozvánky přes sociální sítě. Takže ve středu v 18 hodin těším se, co pán bude dělat tady mezi námi. Amen.
Tak, potom zapomněl jsem ještě jednu věc. V neděli po shromáždění budeme mít křty, takže tuto neděli po bohoslužbě tady budeme mít bazén na chodbě, takže určitě vy, kteří se chcete nechat pokřtít, nahlaste se mi dopředu. Máme už 7 men, kteří vlastně lidi, kteří se chtějí pokřtít. Jsou to lidé, kteří uvěřili prostě na ulici a je to prostě krásné, takže těšíme se. Vemte si oblečení na převlečení, nějaký ručník a v neděli vás pokřtíme. Tak potom program, který ještě potom v dalších dnech, 9.10. máme konferenci tady, už o ní mluvíme nějaký čas, takže konference se blíží. Když jsem byl v té Praze, tak lidé prostě se loučili se mnou tím způsobem, uvidíme se na konferenci. Takže Peťa to hodně propaguje, má od toho velké očekávání, nebude to jen tak prostě obyčejná konference, tak nenech si ji vzít, určitě přijď. V sobotu začínáme v 10 hodin, Petr Kuba, ve 14 hodin Alex Peremot, v 18 hodin Román Pačan, hlavní host, který tady bude sloužit a v neděli v 10 dopoledne bude taky sloužit. Tak musíme se připravit. Peťa říkal, že se tady vleze až 400 lidí, takže uvidíme, nějaké židle ještě přivezeme. V kavárně jsme teďkom zprovoznili jak kdyby internet na televizi, takže i tam bude možné mít přenos, takže kdybychom se nevlezli do sálu, tak připravíme ještě se na to, aby lidi mohli v kavárně sledovat přenos z této bohoslužby. Tak potom blíží se nám svátky, blíží se Vánoce, 17.12. v neděli bude vystoupení našich dětí, takže určitě pozvěte babičky, dědečky, tetičky, strýčky a určitě taky je důležité, abyste teď vodili děti na ty besídky, aby to stihli všechno nacvičit. Takže 17.12. v rámci bohoslužby bude vystoupení, vánoční vystoupení našich dětí. Potom 24.12. je neděle, rozhodli jsme se, že uděláme bohoslužbu v sobotu. Jo, takže 23.12. dopoledne v 10 hodin v sobotu bude bohoslužba, bude sloužit náš pastor Petr Kuba. A potom ještě Silvestr vychází taky na neděli, takže tam se rozhodujeme, je to ještě otevřené, jestli uděláme dopoledne bohoslužbu, nebo v Žilině třeba mají odpoledne bohoslužbu a potom to mají spojené se silvestrovským programem. Takže potřebujeme od vás zpětnou vazbu, jestli byste chtěli trávit i Silvestra tady v církvi, ale potřebujeme někoho, kdo se o to postará. Už mám někoho, žádného kandidáta na příští rok, ale letos to ještě nemáme podchycené, takže kdybyste se toho chtěli ujmout, zorganizovat tady Silvestra, určitě vás podpoříme a ještě se rozhodneme teda, jo, jestli to shromáždění bude dopoledne nebo odpoledne. Tak já myslím, že to je všechno. Ještě tady bude Alex Peremot, takže 4.12. to je úterý. Ne, takže 5. v úterý bude Alex sloužit, přijede vlastně, bude tady od toho úterka do pondělka, většinou bude v jiných městech, bude v Olomouci, v Brně, ve Frýdku místku a v úterý toho 5. bude v Havířově, budeme s ním mít evangelizaci a potom budeme mít i nějakou bohoslužbu v Havířově a 11. v pondělí budeme na ulicích v Ostravě s Alexem a budeme mít společné modlitby potom. To je tak, ať víte všechno, co na vás chystáme. Poprosím teďkom Dana. Dobré dopoledne, bratři a sestry. Mám nějaké slovo k desátkům. Toto téma mám strašně rád. Víte proč? Protože jsem se před 10, 11, asi 12 lety rozhodl, že desátky budu dávat, budu ctít. A to období 10 let cca nebylo úplně nejlepší v mém životě. Měl jsem docela takovou nějakou krizi a bylo to takové jako i docela temné období. A v tom přišel Bůh a řekl, máte syna, že? My jsme se dozvěděli, že očekáváme dítě, takže pecka. A říkám to z toho důvodu, že Bůh je dobrý, jak říká Lukáš, že jo? Amen? A Bůh je fakt dobrý.
A chci vám říct nějaké myšlenky. To období jako bylo docela těžké, víte, a fakt jsem měl krizi a ty se dozvíš, že čekáš dítě. Chápeš to? Mazec. Jsem rád i za práci, kterou jsem dělal v té době, to jsem se pověsil do lana. Láďa, který tady teďka je, není? Byl, dělal někoho se mnou. Byla to výzva, jako fakt věř mi, že já nejsem nějaký ten extremista, sice to mám rád, ale jako dělat rukama a pověsit se do lana, a David Seman byl fajný učitel, říkal, tu to máš a dělej. Ale ne, jako, no, naučil mě hodně věcí. Prošel jsem si nějakou svoji krizi, nějakým svým životem, proto teď můžu říct. Protože jsem upřímný a jsem Bohu vděčný. Jsem Bohu vděčný za tuto církev. Víte, my jsme začínali, nevím, kolik to Peťo je, ale x let zpátky, kdy jsme ještě měli pronajaté místnosti v Ceptru, kdy se tahalo kablíky, kdy se všechno muselo ve středu, myslím, že to byla středa, připravit. Přijel Peťa Kuba a i ta víra ve mně, jsem si říkal, doprčit, jako já jsem byl věřící jakoby od malá, chodili jsme do tradiční církve. A pak, jak dospíváš, začínáš mít svůj názor na nějaké věci, tak jsem si říkal, že ten klasický kostel mi nějak tak moc nesedí. Byl tam farář, pěkně obliknutý, ty si v neděli přijdeš, sedneš si, poslechneš si to, jdeš domů, dáš si polívku a jedeš dál. A pak jsme se přestěhovali do Ostravy s Ráďou, s mojí ženou. Hledali jsme církev, nechtěli jsme už chodit do té tradiční naší církve, protože i tady v Ostravě mají nějakou pobočku takzvaně. A hledali jsme a našli jsme nějakou církev a pak přišel můj bratranec Petr Biolek, někteří ho možná znáte, a řekl mi, hele, víš co, zkus tady toto, přijíždí tady Milost ve středu. A já jsem řekl, jo, jdu do toho, protože jsem měl nějakou představu o Bohu a ta tradiční církev mi to prostě nějakým způsobem nenaplňovalo, nebo si říkám, tohle přece není Bůh, jako jak ti něco tam říkají, jak to tak je, to říkám, prostě tohle není Bůh, já chci takového Boha, o kterém si myslím, že je. A pak přišla Milost, že byla Milost a přišla Milost a řekli nějaké věci a říkám, to je Bůh, kterého já prostě věřím, to mi dává smysl. A taky chci aj trošičku si rypnout do některých, kteří říkají, že hlásáme evangelium prosperity, jo, amen. Protože když Ježíš přijde do tvého života, tak změní tvůj život, který mohl být jakkoliv špatný, on tě prostě přijde, zachrání, prožiješ odpuštění, prožiješ uzdravení, změní se tvůj život, tak mi přece neříkej, že Ježíš prostě nemá rád prosperitu. A to nemyslím jenom finančně, ale prosperitu tvé duše, tvého života. Když je to ten Ježíš, který tě vytáhne a řekne, pojď se mnou. Tak mi neříkejte, že to není prosperita. Amen? Amen. Protože Ježíš přišel, aby zachránil, aby spasil, aby tě pozvednul. Tak, a teď už se dostanu k tomu slovu. Marek 12. kapitola, 13. verš. Potom k němu poslali některé z farizeů a Herodiánů, aby ho chytili za slovo. Přišli a řekli, mistře, víme, že jsi pravdomluvný a na nikoho nedbáš, neboť se neohlížíš na to, kdo je kdo, ale pravdě učíš boží cestě. Je správné dávat císaři daň nebo ne? On ale znal jejich pokrytectví a tak jim řekl, proč mě pokoušíte? Přineste mi denár, ať se podívám. Když mu ho podali, zeptal se jich, či je tento obraz a nápis. Císařův, odpověděli, dejte tedy císaři, co je císařovo, a Bohu, co je Boží, řekl jim Ježíš. Zůstali nad tím v úžasu. K desátkům jednoduché. Chodíš do práce, chodíš. Dostáváš prachy, dostáváš. Hrubá mzda, šup, dáváš daně, dáváš to státu. Císaři, co je císaři. Je to tak? Je to tak. Za to máš školu, za to máš zdravotnictví, cesty, budovy. Jasně. A císař, nemáme císaře, máme vládu, která s tím nějakým způsobem nakládá. To znamená, tvoje peníze jdou císaři. Ale Bůh říká, a dejte Bohu, co je Boží. A co je Boží? Co mu můžeš dát? Co mu můžeš ve svého života dát? Srdce, život, tvůj čas. Máš tady čas. Mě uteklo 10 let života a dávám si nějaký feedback, přemýšlím nad tím, můžu mu dát svůj čas. Jediné, co můžeš dát, je čas. Ale tady se bavíme i o penězích, protože přinesli denár. Takže tam nemáš co říct to. To je prostě přinesli prachy. Císaři, Boží. Jo? Z jedné strany, z druhé strany.
Takže tě chci povzbudit, příteli. Já jsem se fakt před 10 lety rozhodl, že to budu dělat. Měl jsem takovou brožurku, doufám, že neřeknu blbost, ale Petr Gamons, Zákon sejby a žatvy. Já jsem to četl, když jsem jezdil vlakem a říkal jsem si, bože, tak to přece musí nějak fungovat. Říkám, aspoň tu oktávku, kdybych měl. Chápeš? Jezdil jsem vlakem do Těšina, do práce a tak dále. Příteli, fakt tě chci povzbudit, neboj se toho a běž do toho, protože když začneš dávat desátky, tak to začneš sít a ta sklízeň přijde. Možná si říkáš, no dobře, mám nějakou práci, kde se můžu dostat v té práci. Neomezuj Boha. Když máš nějakou funkci, já nevím, třeba učitel a řekneš si, no tak jak mi může přijít 10 milionů. No tak možná se do tvého života dostane nějaký nápad, nebo tvůj partner, nebo nějak. Jako neboj se toho a když začneš dávat desátky s vírou, tak ti říkám, jak tady stojím, že to říkám upřímně. Funguje to. Amen. Chci vás povzbudit. Pojďme do toho, že to, co vidíme tady, jako za těch x let, je prostě fakt super. Jako my jsme se z Ceptru posunuli do vlastní budovy a to, co dělá Církev Milost, je velice super. Jo? Zachraňujeme lidi. No to nejde o ty peníze, jako, jo? Ale zachraňujeme lidi svůj čas a buduješ Boží dílo. Takže to, co je Boží, dejte Bohu a táta vás prostě požehná. Amen. Haleluja, končím. Haleluja. Pane, chválím a vyvyšuju tvoje svaté jméno. Pane, jsem ti vděčný za to, že tě můžeme znát. Pane, já ti děkuji za to, že nám dáváš moudrost, že nám dáváš práci. Pane, já se modlím za každého člověka, který tady, ať je požehnaný ve své rodině, pane, ať je požehnaný ve svém vydělávání peněz, pane, dej nám mnohonásobnou sklízeň, pane, milujeme tě, Boží Otče, chceme propagovat tvoje slovo, šířit tvoji lásku, pane, tak požehnej každého z nás, požehnej každý jeho dár, pane, děkuji za všechno, co ty pro nás děláš, vyvyšuju tě a chválím na tomto místě. Amen. Haleluja, haleluja, nebeský Otče, my ti přinášíme tyto dary, tyto oběti, milujeme tě, pane, prosíme tě, aby si požehnal tyhle finance, aby si rozmnožil, aby si naplnil každou potřebu, prosím tě, aby si požehnal církev, každé ochotného dárce, prosím tě, aby se v této oblasti děla tvoje dokonalá vůle, ve jménu Pána Ježíše Krista, amen. Haleluja, krásná chvála. Takže pojďme se podívat do Božího slova, do Matouše 11. kapitoly, 28. verš. Tak, tady Ježíš říká, pojďte ke mně všichni upracovaní a obtěžkání a já vám dám odpočinout. Vezměte na sebe mého a učte se ode mě, neboť jsem mírný a pokorný v srdci a vaše duše najdou odpočinutí. Mého je totiž příjemné a mé břemeno lehké. Amen. Takže tady Ježíš říká, volá na tebe, volá na každého člověka a prostě volá, pojďte ke mně všichni.
všichni, kteří, je tady někdo, kdo pracuje a je obtížený, unavený. Tak a vy, kteří jste nezvedli ruce, tak jsme byli, anebo se bojíme, že tam něco záludného se v tom skrývá v té otázce. Nebojte, přišel jsem vás pozbudit, ne odsoudit. Takže Ježíš říká, pojďte ke mně všichni, kteří pracujete a jste obtížení a já vám dám odpočinutí. Ježíš tě volá do své přítomnosti, Ježíš tě zve do své blízkosti a on prostě ví, že ten život, který tady na zemi je, není lehký, ten svět prostě není přívětivý, je těžký život na zemi. Jo, je není úplně lehká doba, je náročná doba zaopatřit svou rodinu, vychovat děti v tomto světě, ochránit je od různých zlých vlivů, udržet si prostě život v nějaké prostě dobrém stavu, v dobré kondici. Není to jednoduché, ty okolnosti jsou náročné, tento svět leží ve zlém a snaží se prostě na člověka dát různé jha, snaží se člověka spoutat, svázat, udělat z něho otroka a proto Ježíš prostě volá, a je to aktuální dneska, volá na každého člověka, pojďte ke mně všichni, kteří pracujete, jste unavení a já vám dám odpočinutí. Takže Ježíš je dobrý, Ježíš tě miluje, Ježíš tě zve k sobě a on ti chce dát odpočinek. On chce z tebe sejmout každého, chce z tebe sejmout všechny starosti, každé trápení. A když přijdeš k němu, tak skutečně, ten skutečný život je v Boží přítomnosti. Ten skutečný život je v Kristu Ježíši, je s ním. Když se k němu přiblížíš, když mu odevzdáš svůj život, když ho pustíš do svého života. A chtěl bych vás dneska v tomto pozbudit, chtěl bych vás navést, co dál, vy, kteří jste prostě uvěřili krátce, tak Bůh má pro vás mnohem víc. On chce, toto je prostě Boží vůle, proto se zabýváme Božím slovem, abychom poznali Boží vůli, abychom poznali pravdu, která nás osvobodí. Takže Ježíš nás zve k sobě, je to pro každého, je to i pro tebe a on chce a v jeho přítomnosti, aby si našel klid, aby si našel pokoj, aby si odpočinul. Ne, aby v jeho přítomnosti, on tě nechce pozvat do církve, do své blízkosti, aby na tebe dal další břemena, že teďkom se staráš jenom o sebe a teď navíc ještě budeme se starat o ostatní, o službu zasáhnout svět, o chudé prostě a podporovat církev a chodit evangelizovat a jak já to všechno zvládnu, jak to všechno stihnu. Není to tak. Ježíšové břemeno je prostě rozkošné. Jeho břemeno je lehké, takže a my se to musíme naučit. My musíme to pochopit. Pokud se to neděje ve tvém životě, tak se mu ještě úplně neodevzdal, ještě si to nepochopil, ještě si se nedostal do jeho úplné blízkosti, ale když se dostaneš do jeho blízkosti, když se začneš učit o Ježíše, tak najdeš v něm odpočinek, tak v něm najdeš rozkoš, najdeš v něm pokoj, radost, štěstí, oktávku a nejenom oktávku. Ještě dál. Prostě tvé potřeby budou naplněné, ano, děkuji za spolupráci, ale je to o tom, že Ježíš nám přišel dát skutečný život, ale aby ten život se stal realitou ve tvém životě, tak se musíš, co se musí stát? No, dobře. Co to znamená prakticky? No. Dobře, takže dneska teda o tom budeme mluvit, blíží se, odevzdat se mu, věřit mu. A tady vlastně Ježíš říká, pojďte ke mně. Jo, takže musíme prostě přicházet k němu. A pak říká, učte se ode mě. Jo, takže jestli chceš, aby se ve tvém životě děla Boží vůle, tak potřebuješ přicházet k němu a učit se od něho. Takže Ježíš nás povolal, abychom se stali jeho učedníky. Jo, my, když slyšíme slovo učedník, tak si představíme ten nejvyšší level, 12 apoštolů, kteří opustili úplně všechno, rodiny, firmu a prostě žili jenom všechen čas, prostě věnovali vlastně Ježíši a chodili s ním. To je kdyby to ten nejvyšší level,
A pak si člověk říká, tak když nejsem takový učedník, tak nejsem učedník. Ale Ježíš měl i další učedníky. Měl 70 učedníků a potom měl zástupy lidí, které vyučoval. Takže pokud nejsi jeden z apoštolů, pokud nejsi jeden z těch 12 vyvolených, neznamená, že nemůžeš být učedník Ježíše Krista. Nebo když se máš stát učedníkem, neznamená, že musíš opustit svoji práci, svoji rodinu a teďkom prostě tady strávit v církvi 7x24 hodin týdně. Ale Ježíš chce z nás udělat své učedníky. Každého z nás povolal nějakým způsobem. Apoštoli pro ně měl prostě speciální povolání. Oni skutečně strávili 3,5 roku s Ježíšem, protože byli povoláni, aby na nich prostě stála první církev. Byli povoláni, aby stáli v čele, aby vedli církev, aby šli do celého světa, zakládali misijní stanice, aby dobývali svět, ale ne každý je k tomu povolaný. Jo? Ne každý je povolaný, aby byl apoštol, prorok, učitel, aby si mluvil do mikrofonu. Někteří z vás ano, ale někteří ne. Ale to vás neomezuje tomu, abyste se stali Ježíšovými učedníky. Takže Ježíš nás povolal, abychom byli jeho učedníci. Jaké je vlastně velké poslání? V Matouši 28 Ježíš řekl, běžte do celého světa a získávejte mi učedníky ze všech národů, křtěte je ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A to je vlastně poslání církve, to je to, co děláme, vycházíme ven, kážeme evangelium, získáváme lidi pro Ježíše Krista, potom je křtíme, takže příští neděli tě pokřtíme a potom další část je učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Takže každý se má učit. Každý vlastně, kdo uvěří v Ježíše Krista, tak se má stát učedníkem Ježíše Krista. Je to pro tebe, takže Ježíš volá všechny lidi. Pojďte ke mně všichni, kteří pracujete, jste obtíženi, já vám dám odpočinutí. Pojďte ke mně a já vás budu učit. Takže Ježíš tě chce učit. Ježíš chce být tvým učitelem. Ježíš tě chce učit, jak žít ten život na této zemi, aby to nebylo těžké, aby si nebyl unavený, obtížený, ale aby si zažíval prostě radost, pokoj, aby to břemeno, které ti chce dát, tak je rozkošné, je lehké, není těžké ho nést. Člověk, který vchází do Boží přítomnosti, nachází Boží vůli ve svém životě, poslouchá Boha, následuje ho, tak je to rozkošné, tak je to lehké. Může to v určitých momentech to může připadat těžké, nejtěžší je to poslechnutí. Nejtěžší je to se odevzdání Bohu, udělat ten krok víry. Jako Petr, když měl jít po vodě, tak nejtěžší prostě bylo vykročit z té loďky. Jo? To rozhodnutí, to, co se odehrává v jeho mysli, ty představy, když udělám ten krok, tak prostě se propadnu do hlubin moře a utopím se a skončí mu život. Nejtěžší je prostě je uvěřit, poslechnout, udělat ten první krok a když ho uděláš, tak vlastně zjistíš, že to jde prostě, že to je a najednou se cítíš jako Ježíš, jako prostě nikdo jiný, že prostě ty jdeš po vodě, ty jdeš prostě jsi s Ježíšem, jsi tam, kde by si bez něho nikdy nebyl, si zažíváš věci, které by si nikdy prostě nezažil, nikdy by si ani si nepředstavil, že by si mohl dělat takové věci, být součástí takovýchto věcí, aby si tě Bůh mohl používat, položíš na nějakou ruce, Bůh ho uzdraví, řekneš někomu evangelium, on se obrátí, jeho život se změní, takže Ježíšovo jeho je rozkošné a lehké. Nejtěžší prostě je překonat ten první moment, překonat ty obavy, překonat ten strach, ty představy, které prostě máme v sobě, že život s Bohem je těžký, že to je těžké Bohu sloužit, je těžké prostě přinášet Bohu nějaké dary, desátky, ale když to začneš dělat a vstoupíš do toho života, tak to břemeno je rozkošné, to břemeno je lehké, Ježíš tě bude učit a tvůj život prostě bude naplněný, bude požehnaný, bude šťastný. Amen. Takže o čem bych chtěl dneska mluvit, to, že Ježíš nás povolal, abychom se stali jeho učedníky. V Janovi v 8. kapitole Ježíš řekl Židům, kteří mu uvěřili, tak jim řekl, když zůstanete v mém slově, budete opravdu mými učedníky. Poznáte pravdu a ta pravda vás osvobodí.
Takže je to pro každého, kdo uvěří v Ježíše Krista, je to Boží plán, aby si zůstával v jeho slově, aby si přicházel k Ježíši, aby si s ním trávil čas, aby si ho poznával, aby si mu dovolil, aby mluvil do tvého života, aby tě učil, jak máš žít, aby tě učil, jak máš prostě pracovat, jak se máš starat o svou rodinu, aby tě učil, co máš dělat se svými penězi, aby tě učil, jak prostě rozdělovat čas efektivně, aby tě učil milovat prostě lidi kolem sebe, jak se máš chovat ke svým bratrům. On tě chce učit, jak řešit problémy, konflikty. Prostě tady život úplně není jednoduchý, ani v církvi není jednoduchý a čím víc lidí bude přicházet ze světa, tak o to bude náročnější v nějakém slova smyslu, ale díky tomu, že prostě Bůh je v našem středu a my se mu podřizujeme, my se od něho učíme, tak to zvládneme, bude to jednoduché, bude to prostě, užijeme si to. Takže Ježíš tě chce učit. Ježíš tě chce učit žít. Ježíš tě chce učit a když mu to dovolíš, tak budeš zažívat dokonalý život. Nebudeš mít depresi, nebudeš mít starosti, nebudeš mít strach, nebudeš mít trápení, nebudeš žít v chudobě. On tě chce prostě vyvést z každé zlé věci, z každého nedostatku, z každého problému. Chce tě uvést do světla, do života, do požehnání. Takže buď Ježíšův učedník, naslouchej Ježíši. Můžeme se podívat do žalmu, do první kapitoly. Prvního verše. Blaze člověku, který nechodí, jak radí ničemní, na cestě hříšníků nestojí, ve spolku posměvačů nesedí, zákon Hospodinu v jeho radostí, o tom zákoně dnem i nocí přemýšlí. Bude jako strom na břehu řeky vsazený, který své ovoce ve svůj čas přináší, kterému nikdy neuvadne listí, cokoliv činí, se podaří. Amen. Chcete žít takový život? Chcete být blahoslavení? Chcete, aby lidé vás blahoslavili? Jako Marii? Jako prostě lidi, kteří naplnili Boží povolání? Jako lidi, kteří vstoupili do věcí, které Bůh pro ně připravil? A toto je Boží vůle. Ty můžeš být blahoslavený, ty můžeš být šťastný, ty můžeš být požehnaný, ty můžeš být úspěšný. Cokoliv budeš činit, tak Boží vůle je, aby se ti to podařilo. A tady je návod. Jo, nestačí prostě jenom uvěřit je základ, ale je důležité, abychom dovolili Bohu, aby nás učil, aby nás vedl po té cestě. A tady nás učí a říká, dává nám nějaké rady a tady říká, blaze člověku, který nechodí, jak radí ničemní lidé. Nebo jiný překlad říká, jak radí bezbožní lidé. Takže první věc, ty musíš přestat poslouchat rady bezbožných lidí. A víš, který je bezbožný člověk, který tě nejvíc ohrožuje? Teď mě to napadlo. Ty sám, tvoje minulost, ten starý člověk byl bezbožný člověk. Ten starý člověk, než se obrátil, ta stará mysl, ta neproměněná mysl, tak to se může stát tvým nepřítelem. Nebo někdo blízký kolem tebe, který se ještě neobrátil, tví přátelé, tvoji blízcí. Takže jestli chceš být požehnaný ve svém životě, tak nemůžeš si nechat radit bezbožnými lidmi, to znamená lidmi, kteří nechodí s Bohem, kteří neposlouchají Boha, kteří se neučí od něho, kteří prostě dělají ty věci své hlavě, dělají je podle svých vlastních představ. Nemůžeš, aby ani tvoje minulost, ten starý člověk, aby řídil tvé rozhodnutí. Musíš se radit s Bohem. Takže když máš nějaký problém, tak nedovol té staré přirozenosti, aby tě vedla a ty, když budeš poslouchat tu starou přirozenost, tak nebudeš požehnaný, nebudeš blahoslavený, nebude se ti ve všem dařit, nezažiješ Boží dokonalou vůli. Takže nech se vést Bohem a Bůh nás vede skrze své slovo, takže blaze člověku, který, tady je napsané, zákon Hospodinu v jeho radosti o tom zákoně dnem i noci přemýšlí. Takže přemýšlej o Božím zákoně, přemýšlej o Božím slově, tráv čas s Bohem, tráv čas
s Božím slovem, tam najdeš odpovědi. Když máš nějaký problém, když máš nějaký konflikt, tak Bůh ti chce tam ukázat, co máš dělat. Jo? Když mezi učeníky byl konflikt, tak Ježíš jim radil. Ježíš, tam nevidíme, že by Ježíš rozebíral, že by si vyslechl dvě, že by řekl Petře, tak řekni mi, co ti udělal tvůj bratr. No, vyslechne si jednu stranu, pak řekne, tak ty mi řekni svoji verzi. A pak se to snažil Ježíš dávat dohromady a vysvětlovat, no, ty máš pravdu, i ty máš pravdu. A Ježíš prostě Petrovi řekl, musíš odpustit, a vůbec to neřešil. Jo, takže pokud máš prostě nějaký problém se svým bratrem, tak odpust mu. A běž za ním, smíř se s ním, prostě vyříkejte si věci, odpusťte si, hoďte ty věci za ty špatné za hlavu a běžte prostě spolu dál. Takže blahoslavený člověk, který nechodí podle toho starého člověka, neřídí se radami svévolníků, bezbožníků, na cestě hříšníků nestojí, ve spolku pospěvačů nesedí, ale Boží zákon je jeho radostí. Takže Bůh tě chce učit, jak řešit věci. Bůh tě chce učit, jak vychovat děti, jak milovat svou ženu, jak zajistit svůj potřeby své rodiny. Bůh tě chce učit, jak mu sloužit. A takže Bůh nás povolal, abychom byli jeho učedníky. Tak pojďme se podívat teďkom do Jana 14. kapitoly, Jan 14:21. Tak a jakým způsobem tě Bůh chce učit? V Matouši, když jsem citoval Matouš 28, kdy Ježíš říká, získávejte mi učedníky ze všech národů, křtěte je, a pak říká, a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Takže jeden ze způsobů, jak Ježíš tě chce učit, je v církvi. Skrze prostě služebníky, skrze kazatele, skrze tvé bratry. Jo, toto poslání, Ježíš neřekl, získávejte mi učeníky, pokřtěte a já je potom budu učit, ale řekl, vy je učte. Jo, takže proto je důležitá církev, proto, jestli chceš být Ježíšův učeník, je potřeba, aby ses připojil k církvi a aby si naslouchal, aby si poslouchal slovo. Je potřeba, aby si našel přátele v církvi, aby ses učil od moudrých lidí, aby ses učil od těch, kteří už znají Krista, kteří už mají s ním nějaké zkušenosti. Takže proto tady máme církev, proto tady máme bohoslužby, proto máme kurzy Alfa. A aby jsme vás učili, jak žít s Pánem, abychom vás učili, jak číst jeho slovo, jak se modlit, jak s Bohem trávit čas. Proto máme kavárnu. Jo, abychom takže pokud chceš být Ježíšův učedník, nespěchej v neděli domů, ale běž do kavárny. Tam si najdi, seznamuj se prostě se svými bratry, sestrami, tráv s nimi čas, sdílej se, poznávej je, využívej ty aktivity, které tady máme. Máme tady mládež, máme tady seniori, se setkávají, sdílej se spolu. Takže využij každou tuhle příležitost, aby ses mohl stát Ježíšovým učedníkem. Pokud se chceš naučit modlit, choď v pondělí na modlitby. Takže všechno, co tady děláme, ty investice, které jsme tady udělali, jak materiální, tak duchovní, že jsme prostě vybudovali toto zázemí, děláme všechny ty aktivity, o kterých tady ten program, ten bohatý program, který je připravený, tak je to s cílem, abychom vychovávali učedníky, abychom činili učedníky, abychom lidi seznámili je s Kristem, ukázali je na Ježíše, abychom je vedli k Pánovi, abychom je učili žít, abychom je učili ten nový život. Takže pokud chceš být Ježíšový učedník, tak se připoj k církvi, připoj se k co nejvíce k těm aktivitám, ke kterým prostě budeš moci a může tvůj život se posunout dopředu. Můžeš se naučit mnoho věcí, můžeš poznávat Boha, můžeš poznávat Boží vůli, můžeš se učit, jak jednat v konkrétních situacích, aby jsi byl požehnaný, aby se ti dařilo, aby jsi zažíval Boží vůli, aby Ježíš byl blízko tvého života. Jo, takže toto je prostě smysl církve, abychom vychovávali učedníky. Takže i každý z nás je učedníkem, i my se potřebujeme učit, i já se potřebuji učit, a čím více naučíme, tak tím více můžeme naučit i druhé lidi. Takže vyzývám všechny, každého z vás prostě, abyste se učili, abyste milovali Pána, abyste trávili čas v jeho přítomnosti, abyste trávili čas v jeho slově, abyste ho hledali, abyste se učili prostě, využili prostě ty služby, které tady máme, ty kazatele, které tady zveme, učte se, přijměte od nich a potom tyto věci předávejte dál. Skutečně je to,
Jedna věc je prostě získat ty lidi z ulice, přivézt je tady, pokřtít je, ale jestli my se o ně nepostaráme, jestli my jim nebudeme sloužit, nebudeme, neinvestujeme čas do jejich životů, tak ti lidé prostě můžeme je ztratit. To je stejné jako děti. Když splodíme děti, je to to prostě nejúžasnější, co může v rodině přijít, když prostě přicházejí děti, je to velké požehnání. Ale my potom se jim musíme věnovat, my je musíme učit. Viděl jsem tady dneska Lukáše, jak učil svého syna dávat prostě do sbírky. Krásný obraz. Takže i církev je tak, rodina, duchovní rodina, proto si říkáme bratři a sestry, kde vychováváme nové děti, vychováváme nové učedníky. Takže vás všechny vyzývám, abyste se věnovali novým lidem. Pokud my se nebudeme starat, Pán nám je nebude dávat. Pán nám nepřidá více lidí do církve, když se nepostaráme o ty, které už nám dal. Takže starejte se, vychovávejte, služte druhým lidem, pomáhajte jim, aby mohli prostě vyrůst, aby mohli se dostat minimálně tam, kde jste vy. A když nás přerostou, tak to je ten největší úspěch. Amen. Takže Jan 14. kapitola, 21. verš. Kdo má moje přikázání a zachovává je, ten mě miluje. Kdo mě miluje, bude milován od mého Otce. I já ho budu milovat a zjevím mu sám sebe. Juda, ne ten Iškariotský, mu řekl, Pane, co se stalo, že se chceš zjevovat sám sebe nám a ne světu? Ježíš mu odpověděl, kdo mě miluje, bude zachovávat mé slovo a můj Otec ho bude milovat. Přijdeme k němu a učiníme si u něho příbytek. Amen. Chtěl by si, aby Bůh přišel do tvého života, aby Bůh přišel do tvé rodiny, aby si udělal příbytek, aby tam přebýval Otec, Syn, Svatý Duch, toužíš potom? Tak tady je napsáno, že je potřeba, aby si miloval Ježíše. A milovat Ježíše, tady Ježíš to vysvětluje, co to znamená milovat jeho. On je prostě náš učitel. On nás vyučuje, on ti to chce všechno vysvětlit. On tady ti nám říká, on chce být ve tvém životě. On chce přebývat, Bůh, Otec, Svatý Duch, Ježíš chce přebývat ve tvém životě, chce přebývat ve tvé rodině, chce být s tebou, chce tě milovat. A my, co proto musíme udělat, je, abychom milovali my jeho, abychom mu otevřeli dveře našeho života, abychom mu otevřeli dveře naší rodiny, aby jsme mu dali náležité místo v našem životě. A pokud my ho budeme milovat, a to znamená, že budeme zachovávat jeho slovo. Jo, milovat Ježíše znamená, kdo má moje slovo a zachovává ho, to je ten, který mě miluje. Nebo kdo má moje slovo a plní ho. Kdo má moje slovo a věří mu. Kdo má moje slovo a jedná podle něho, řídí se podle něho, tak to je ten, který mě miluje. Takže jestli chceš být učedník Ježíše Krista, je potřeba, aby si měl jeho slovo. Já jsem měl jednoho kolegu v práci, který byl křesťan v uvozovkách, takový tradiční, a on mi vyprávěl, tak hodně jsme se sdíleli, a on mi říkal, že miluje Boha, že prostě miluje, prostě, že vždycky v kostele, jo, že to úplně procítí, chodil na různé setkání chvál, zvedal ruce, jo, a chválil Boha a myslel si, že to je prostě to, že to znamená milovat Boha, že přijdeš v neděli, zvedneš ruce, zavřeš oči, řekneš, Bože, já tě miluji. Ale Ježíš říká, že milovat Boha znamená, ten, kdo mě miluje, má moje slovo a žije podle něho. A já jsem toho svého kolegu pozbuzoval, aby četl Bibli, on Bibli nečetl, neměl jí, četl spoustu různých věcí. Když si chtěl koupit nové auto, když si chtěl koupit televizi nebo nějakou Wi-Fi, prostě nějakou sestavu, prostě, aby mohl poslouchat hudbu. Cokoliv si chtěl koupit, tak měsíce, roky to studoval, co prostě, aby se v tom dokázal, opravdu. A on potom o tom dokázal vyprávět, jo, ty televize, jaké jsou a v čem je lepší ta a v čem ta. Takže chodil vždycky měsíce, roky a pak se rozhodl a koupil si něco, co opravdu bylo top a užíval si to, hezky se o to staral, vydrželo mu to dlouho, to je prostě... To bych se mohl učit od něho, tady toto. Ale tak já jsem říkal, dobře, ty investuješ tolik času, aby si skoupil nějakou věc, pozemskou věc, ale
vůbec tě nezajímá, co říká Bůh, co říká, nestaráš se o svou duši, nestaráš se o svou věčnost, kde skončíš na věčnosti, tak stejným způsobem je potřeba věnovat pozornost Božímu slovu. Daleko víc, než si vybrat do tu správnou televizi, než si vybrat ten správný telefon nebo to správné auto, je daleko důležitější si vybrat tu správnou cestu, která tě dovede do toho správného cíle. Nebýt odkázen jenom na tom, že někdo v neděli ti řekne jeden verš a řekne prostě a tohle čiň a bude to v pořádku. Je to tvůj život, je ve tvých rukou, ty máš zodpovědnost za svůj život. Takže jsem se ho snažil kdyby pozbudit, inspirovat, aby hledal Boha, aby četl jeho slovo. Takže opravdu milovat Boha, milovat Ježíše Krista, není o tom, že přijdeš v neděli, zvedneš ruce, nebo pustíš si někdy nějaké chvály a řekneš, Bože, já tě mám rád, ale milovat Boha znamená, že máš jeho slovo a že žiješ podle jeho slova. Jo? Takže kolik času věnuješ Božímu slovu, kolik pozornosti věnuješ Božímu slovu, tolik pozornosti věnuješ Bohu ve svém životě. Můžeš to odměřit. Jo? Kolik, jak věříš Božímu slovu, tak skutečně věříš Bohu. Jak posloucháš Boží slovo, tak skutečně posloucháš Boha. Takže když nemáš Boží slovo a ani tě nezajímá, prostě nečteš, tak ty nejsi ani na té startovní čáře. Takže důležité prostě je mít to slovo, to znamená zabývat se s ním, chodit do církve, poslouchat ho, naplňovat své srdce Božím slovem, trávit v ním čas a potom žít podle toho slova. Protože potom Ježíš říká, že jsou další lidé, kteří Ježíš se ani nevěnoval těm lidem, kteří neposlouchají jeho slovo. Ježíš se věnoval těm, kteří chodí k němu a poslouchali. A řekl, že se dělí na dvě skupiny. Jedni jsou moudří stavitelé, kteří slyší Boží slovo a žijí podle něho, zachovávají ho. To jsou moudří stavitelé, kteří postaví dům na skále a ten dům vydrží, obstojí každou zkoušku. A potom jsou blázniví lidé, kteří slyší Boží slovo, ale nežijou podle něho. A oni staví taky nějaký dům, ale staví ho na písku a ten dům spadne. To znamená, že jestli nechceš zažívat ve svém životě pády, krach, nechceš prostě zažívat trápení, chceš být úspěšný, chceš, aby se ti dařilo, chceš, aby tvůj život šel od slávy ke slávě, od vítězství k vítězství, od úspěchu k úspěchu, tak je potřeba, aby si poslouchal Boží slovo, aby si ho slyšel a aby si žil podle něho. Takže my jsme Ježíšovi učedníci a když ho budeme milovat, když budeme trávit čas v jeho slově, když budeme žít podle jeho slova, tak on si udělá příbytek ve tvém životě a bude s tebou, zjeví ti sám sebe a tvůj život prostě se úplně změní. Takže není to o nějakém zákoně. Je to prostě, to je život. Jo? To je stejné jako manželství, taky není zákon. Manželství je rozhodnutí, svobodné rozhodnutí dvou lidí, kteří se rozhodnou spolu žít. A jestli chceš mít dobré manželství, tak nestačí jenom říct prostě ano u toho oltáře, ale je třeba budovat ten vztah. Je třeba milovat toho člověka. A milovat toho druhého člověka znamená, že s ním trávíš čas, že mu nasloucháš. Že odděluješ čas pro toho druhého, zajímáš se o něho, zajímáš se, co si myslí, zajímáš se, co je jeho vůle, zajímáš se, co má rád, čím můžeš udělat radost. A čím více o něho zajímáš a čím více projevuješ náklonost k tomu člověku, tak tím ten vztah je lepší. Jo? Takže a o tom je i vztah s Bohem. Bůh nás povolal, abychom byli s ním a je potřeba, abychom ten vztah s Bohem prostě rozvíjeli. Takže jak na to? Jak na to, abychom se učili od Ježíše? Já mám dneska, to téma je prostě široké a mám jenom dvě věci, které bych chtěl zmínit. První věc tady v tom Matouši, když čteme, pojďte ke mně všichni upracovaní a obtěžkání a já vám dám odpočinek. To znamená, je potřeba, aby si trávil čas se svým učitelem, aby si trávil čas v Boží přítomnosti. A jakým způsobem, jak to dělal Ježíš? Když on je náš učitel, je náš mistr, náš pán, tak jak to dělal Ježíš? Lukáš 4.1 je napsáno, Ježíš se vrátil od Jordánu plný Ducha Svatého a duch jej vedl na poušť. Takže Ježíš, když byl pokřtěn,
byl pokřtěn Janem Křtitelem ve vodě, potom na něho sestoupil Duch Svatý a potom Duch ho pudil na poušť. To znamená, Ježíš byl veden Duchem Svatým. Nebyl veden okolnostmi, nebyl veden potřebami, nebyl veden tím, že prostě teďko musím spasit svět, teďko musím najít ty učedníky, musím je vychovat, je tolik práce přede mnou, tak musím co nejrychle začít makat, pracovat, abych to prostě stihl, abych to naplnil. Ježíš nebyl veden okolnostmi, nebyl veden potřebami, nebyl vedený lidmi, Ježíš byl vedený duchem. A duch ho vedl prostě na poušť, duch ho vedl na pusté místo. Je to podobné, jako když Bůh vedl izraelský národ do zaslíbené země, tak je vysvobodil z otroctví, šli přes poušť do zaslíbené země a Bůh vedl je přes tu poušť a potom vedl Mojžíše, aby vystoupil nahoru a tam byl v Boží přítomnosti. 40 dnů tam strávil Boží přítomnosti. Takže toto je důležité se naučit od Ježíše, že Ježíš měl ten skrytý život s Bohem. Ježíš šel na poušť, byl tam 40 dnů a byl tam prostě s Bohem a bylo to důležité pro jeho službu. Samozřejmě je to prostě princip. Ježíš trávil i během té služby, trávil čas o samotě, hledal pusté místo, šel nahoru a tam se modlil. Brzo ráno vstal a šel prostě někde, kde nikdo nebyl a byl, aby byl s Bohem, aby se modlil. Takže toto je jedna důležitá myšlenka, toto je důležitý princip, který je potřeba se naučit od Ježíše, že Ježíš trávil čas s Otcem, Ježíš trávil čas Boží přítomnosti a potom, když přicházel z této Boží přítomnosti, tak konal velké věci. Když přišel z té pouště, tak přišel v plnosti, v moci Ducha Svatého a díky tomu ta jeho služba byla tak úspěšná, protože slyšel od Otce. A řekl, já mluvím to, co slyším, já dělám to, co vidím. Proto byl tak úspěšný, protože nedělal svoji vůli, ale dělal vůli svého Otce. Takže i my, jestli chceme být úspěšní v našem životě, tak potřebujeme se učit od Ježíše. Potřebujeme se učit, a jak se od něho budeš učit, že budeš prostě trávit čas s ním. A jak ten čas, a potřebuješ od něho slyšet, potřebuješ, aby k tobě mluvil, aby ti prostě řekl, co máš dělat a co nemáš dělat, co máš zanechat, co máš změnit. A kde to vlastně získáš, když budeš prostě v jeho přítomnosti a k tomu je potřeba, aby si měl takový čas ve svém životě, aby si měl takové místa, kde nebudeš rušen. Ježíš šel na ty pusté místa, ne protože by miloval pusté místa, ale on potřeboval, aby ho nic nevyrušovalo. Hlavně my, třeba rodiče, co máme malé děti, tak prostě víme, že to prostě nejde. Jo, když jsou kolem nás děti, oni chtějí naši pozornost, chtějí být s náma, chtějí si s náma hrát a člověk prostě musí někdy je opustit, musí opustit svoji ženu, jít prostě na nějaké místo, kde je sám, aby slyšel od Boha. Potom jsou další věci dneska, v tomto je náročná doba, že tento svět prostě je hodně hektický. Tento svět je chce prostě vzít svoji plnou pozornost. Všude kolem tebe, dneska svého největšího nepřítele člověk nosí u sebe celý den. Může to být tvůj přítel, může to být tvůj služebník, ale může to být taky tvůj největší nepřítel. Ten, který prostě tě zotročuje, ten, který ti zabere spoustu času, ten, který ti nedovolí si odpočinout, vypnout, stišit se. Jo, takže toto může být tvůj prostě velký nepřítel. Světové studie prokazují, že lidé tráví průměru 5 hodin denně tady u tohoto přístroje, nebo u televize, nebo u takových médií, že nám prostě zaberou 5 hodin denně času. Samozřejmě něco jiného, když člověk pracuje, když jsme v práci, takže používáme telefon, používáme počítače, to je prostě v pořádku. Někdo může trávit 8 hodin denně na telefonu a je to v pořádku, protože to je jeho práce. Ale teď mluvím o, ty musíš mít čas i na odpočinek. Jedna věc je práce, o tom dneska nebudu mluvit. Bůh řekl, 6 dnů budeš pracovat. Ta míra dneska, kolik pracujeme, 8 hodin, 10 hodin. Někteří 12, ale pak mají zase více volna. Ale potom, když máme volno a ty strávíš ve svém volnu 5 hodin na telefonu, tak je něco špatně a ten čas ti potom chybí.
Takže není to tak, že bychom měli málo času. Času máme dost. Důležité, jak ten čas rozdělíš. Důležité, jak... Takže Ježíš tě chce učit, jak si zorganizovat čas. Ježíš tě chce učit, jak trávit čas v jeho přítomnosti. A jedna z těch věcí je jít na pusté místo. Jít na místo, kde tě nebude nic rušit, kde tě nebude nic obtěžovat. To znamená, že si vypneš tady tento přístroj, nebo ho necháš někde pryč, a nebude tě to rušit, nebudeš čekat prostě, nebudeš slyšet nějaké zprávy a hned přemýšlet prostě, kdo mi to asi volá, kdo mi to asi píše, nemusím to rychle vyřešit. Je potřeba umět vypnout ten přístroj. Je potřeba umět se stišit před Bohem. Toto je jedna z klíčových věcí, jestli chceme slyšet Boží hlas, jestli chceme být jeho učedníci, tak potřebujeme mít takovéto místo, kde budeme ticho, kde nás nebude nic rušit a kde budeme moci přemýšlet o jeho slově a budeme moci slyšet Boží hlas. Takže toto je to prostě důležité. Já se to učím. Slyšel jsem jenom takové dobré vyučování. Minule jsem o něm mluvil. Kornel o tom kázal tři shromáždění v délce asi 7 hodin. A kázal tady o tyto myšlenky, že je potřeba se naučit i odpočívat a je potřeba se naučit, Ježíš prostě ti chce prostě učit životu a jedna z těch myšlenek je, aby si dokázal prostě vypnout ten svět, vypnout ty starosti, vypnout ten telefon. Jedna z věcí, a hodně mě to inspirovalo, A první věc, vždycky, když jsem vstal, tak jsem šel ke svému telefonu, protože ten telefon nás často i budí, jo, je tam prostě budík. A první věc, co byla většinou, že jsem se podíval na ten telefon, kdo mi napsal v noci, co se stalo. Jo, a toto prostě není dobře. Takže se to učím změnit tenhle návyk, že, a je to o sebedisciplíně. Opravdu, jestli chceme se posunout dál, tak je třeba se učit od Ježíše. Je třeba se změnit některé věci, změnit některé návyky, jinak se neposuneš dál. Jestli nic nezměníš, tak neočekávej, že se něco změní ve tvém životě. Takže dej Pánovi první místo. Když vstaneš ráno, tak buď s Bohem, dej mu čas. Nedívej se na telefon, ale otevři si Boží slovo a řekni, Pane, tady jsem a ty, co mi chceš ty říct dnešní den. Nedovol, protože tento svět skrze ten telefon tě chce řídit tvůj čas, chce naplnit od rána, chce naplnit tvůj mysl, chce naplnit tvoje myšlenky, chce úplně vytěsnit Boha ze tvého života. Nedovol mu to, je potřeba, aby si vypl ten přístroj a aby si otevřel Boží slovo a řekl, Bože, tady jsem, já jsem tvoje dítě, já jsem tvůj učedník a čti Boží slovo, užívej si to, přemýšlej o něm, naplňuj svůj mysl Božím slovem a Bůh tobě bude mluvit a když ty ho budeš poslouchat, tak tvůj život se změní. Budeš jeho učedníkem a budeš jeho břemeno budeš zažívat, které je rozkošné, lehké. Budeš zažívat úspěch na své cestě, budeš blahoslavený, budeš požehnaný. Takže toto je jedna z důležitých věcí. Ježíš je náš pán a mistr, my jsme jeho učedníci, on tě chce učit, ale je potřeba, aby si mu naslouchal. On k tobě mluví skrze své slovo, takže najdi si ve svém životě každý den čas, kdy vypneš mobil, kdy řekneš lidem, teďkom nemám čas, řekneš dětem, teďkom potřebuji prostě být s Bohem a najdi si takové místo a tam čti Boží slovo, poslouchej kázání, přemýšlej o Božím slově a on tě povede, on k tobě bude mluvit a to je to prostě důležité. Amen. Tak, pojďme se podívat ještě na jedno místo. Lukáš 10:38. Cestou přišel do jedné vesnice, kde ho k sobě přijala jistá žena jménem Marta. Její sestra Marie se posadila k Pánovým nohám a poslouchala jeho slova. Marta však byla zaneprázdněna spoustou práce. Nakonec za ním přišla a řekla, Pane, tebe nezajímá, že má sestra nechala všechnu práci na mě? Řekni jí přece, ať mi pomůže.
Pán jí odpověděl, Marto, Marto, staráš se a trápíš se mnoha věcmi, jen jedno je však potřeba. Marie si vybrala správně a tu ji nikdo nevezme. Amen. Tak to se nám hodí dneska dokonale, tady tenhle příběh. Takže tady čteme o Martě a Marii. Vidíme i z jiných míst Božího slova, vidíme, že Marta a Marie, že byli, to byli, oni byli přátel od Ježíše. Ježíš k ním chodil domů na návštěvu, Ježíš tam chodil odpočívat, Ježíš tam prostě to, oni měli bratra ještě Lazara a když zemřel, tak oni poslali za Ježíšem, aby přišel, že jeho ten, koho mi, tak miluješ, tak prostě je nemocný. Takže měli tahle rodina byla velmi blízký vztah s Ježíšem. Ježíš tam chodil rád, Ježíš tam chodil, věřím, že i odpočívat, čerpat, trávil tam prostě čas. A takže je to důležitá rodina, důležití lidé, takže Marie a Marta. No a tady byla situace, kdy Ježíš k ním přišel domů a vidíme, že ta Marta byla taková důležitější, že ona ho přijala, ona ho pozvala, asi to byla starší sestra, i ona potom poslala pro Ježíše, když Lazar byl nemocný, ona s ním první mluvila a vidíme ale, že Marie tady udělala správnou věc a ta Marta tady prostě řešila, pracovala hodně. Jo, starala se, měla návštěvu, Ježíš k ní přišel z učeníky, tak asi se snažila připravit nějaké jídlo, upéct, navařit, prostě, aby mohla Ježíše uctít, aby mohla prostě zvládnout tu návštěvu, pracovala, uklízela, aby tam bylo hezky. Když přijde nějaká důležitá návštěva, tak chcete mít všechno v pořádku, chcete mít všechno uklizeno, když ta návštěva přijde nečekaně, tak se stane, že vás překvapí, takže to se snažíte ještě prostě doladit, všechno uklidit, zamaskovat, zaretušovat, aby to bylo dokonalé, aby vás nepomluvili, abyste tam cítili dobře. Takže Marta tady horlivě pracovala na té dokonalosti, aby se tam Ježíš cítil dobře, aby Ježíš ji pochválil, ale Marie jí nepomáhala, takže Marta z toho byla nervózní a šla za Ježíšem a vlastně chtěla, aby jí napomenul Marii, aby jí řekl, aby jí pomohla. A tady je prostě úžasná věc, že Ježíš, nebo ještě se vás zeptám, kdo z vás jste spíš jako Marta? Já mám ruku nahoře, protože já jsem spíš jako Marta. Aha. To poznáte, když se začnete modlit, chodit doma po pokoji a teď vidíte, že něco křivě, tak to narovnáte, něco, nějaký hrnek, tak ho schováte a během toho prostě řešíte spoustu dalších věcí, takže to je ta vlastnost té Marty, že se nedokáže prostě uvolnit, uklidnit, upokojit, že zvládne to, až všechno je uklízeno, uděláno, tak potom dokáže vypnout a potom dokáže prostě si užít ten čas, skutečně, takže moje žena je jako Marie a já jsem jako Marta. A já jsem vděčný za svou ženu, protože se učím od ní, jak být více jako Marie. Ale je to důležitá ta rovnováha. Nevím, jaké by to bylo, kdyby byly dvě Marie spolu žili. Nebo dvě Marty. Takže proto ty protiklady se přitahují, abychom se doplňovali. Není to proto, abychom se hádali, kousali, abychom se obviňovali, proč nejsi jako já, ale je to skutečně proto, abychom se doplňovali. My se můžeme učit. Marie se učí od Marty a Marta se učí od Marie. No ale tady byl prostě konflikt mezi něma a Ježíš to nevyřešil tak, že by řekl Marie, tak běží pomoc, ať je klid třeba, nebo když dáme si pauzu teďko, jo, Marie, pomož, připravte to, uklidte a potom budeme pokračovat. Ale Ježíš tady na tomto místě se jasně postavil za Marii a řekl, že Marie to udělala správně. Jo, napomenul Martu, řekl, Marto, uklidni se, proč jsi tak pečlivá, proč se tak staráš, proč se tak honíš, jo, vem si, v tomhle si vem příklad ze své sestry Marie, a ona si vybrala správnou věc. Protože to, co si ona vybrala, tak to jí zůstane na věčnost. Tvůj uklizený dům ti vydrží tak jeden den, dva dny, někdy jednu hodinu. Ale to, když strávíš čas Boží přítomnosti a budeš poslouchat Boha, tak to ti zůstane na věčnost. To má věčné ovoce. Toto tě přivede do věčnosti. Když budeš trávit čas Boží přítomnosti, to tě přivede do věčnosti. Toto zachrání tvoji duši. To pomůže zachránit životy i lidem, kteří jsou kolem tebe, kteří tě budou poslouchat, kterým budeš sloužit. Toto má věčnou hodnotu.
Takže buďme jako Marie, využijme čas. Když je prostě čas, když Bůh tobě chce mluvit, tak si sedni a neběhej, nestarej se, vypni telefon a poslouchej Ježíše. Třeba i tady, když jsme na shromáždění, teď je ten čas, když jsme při pánových nohou a i tady platí to stejné. I tady Marta prostě přemýšlí už, co doma udělá, jak to vyřeší, už si dělá poznámky příští týden, co musí všechno prostě udělat, jaké úkoly a nedokáže se odpojit od těch všedních starostí, od těch problémů a i když fyzicky je tady, ale duchem prostě je nepřítomná. Jo? Takže buďme jako Marie a travme čas u Ježíšových nohách, naslouchejme mu a to změní tvůj život. A s Ježíšem prostě všechno jde lépe. Ježíš chce, abys měl doma uklizeno. Ježíš chce, aby tvoje firma fungovala. Ale každá věc má svůj čas. Když je čas naslouchat Bohu, tak je třeba všechny věci. Opravdu dneska je takový život, že lidi dělají všechno a nic pořádně. Jo? Já k tomu mám ty tendence, jako ta Marta. Já prostě jsem schopen běhat, řešit více věcí najednou, ale neužiju si ani jednu věc. Neudělám ji pořádně. Jo? Tak je to správně, když něco děláš, buď prostě přítomný, věnuj se naplno té věci, kterou děláš právě teď. Jo? Když jsi u pánových nohou, tak poslouchej jeho slovo, neřeš žádné věci a přijmej to, co Bůh ti chce říct. Potom, když jsi doma, tak se už nebuď tady, jo? A buď se svou rodinou, věnuj se své manželce, věnuj se svým dětem, naplno, buď prostě s ní. Jo? Když jsi v práci, tak se věnuj zase práci. Nevěnuj se, neřeš věci církve, neřeš věci své rodiny, ale dělej prostě svoji práci dobře, naplno. Takže toto je důležité. Když je člověk prostě takhle roztěkaný a dělá všechno prostě najednou, tak nedělá nic dobře a všude je pruser. V práci je pruser, doma je pruser, v církvi je taky pruser potom. Takže Ježíš je ten nejlepší učitel. Ježíš tě chce učit život. Ježíš tě chce učit, jak žít na této zemi. Takže tráv s ním čas. Tráv čas s lidmi, kteří ho znají. S lidmi, kteří nesou ovoce, kteří jsou požehnáni, kteří ti mají co dát. A uč se ty věci. A potom je práce, abychom to jak kdyby, nejenom abychom to slyšeli, ale abychom to prostě aplikovali v našem životě. I třeba s tím telefonem. Některé aplikace jsem si musel vymazat. Jo, a prostě je to vyřešené. Koordinát třeba říká, že on si ten telefon na noc vypne a zapne si ho, až chce prostě mu věnovat čas. Nebo když ti někdo telefonuje, tak nemusíš mu ten telefon brát. To já se musím učit. Já se tady, ti, kteří mě znají, tak se jim omlouvám. A prostě dělám to tak, ale chci se to naučit, chci tam mít tu změnu, je to prostě důležité, abychom, když jsme se svou rodinou, třeba když máme oběd, vypněme telefon a věnujeme se své rodině. Když někdo prostě volá, má nějaký problém, tak prostě ten člověk musí počkat. Jo? Když odpočíváš, i to je jedna z těch důležitých myšlenek, kterou dneska si nerozvedu, ale je, že Bůh ti chce naučit odpočívat, že ty musíš i umět i odpočívat. V Božím slově napsáno 6 dnů budeš pracovat a 7. den odpočineš. Takže ten poměr je důležitý. 6 dnů v práci a 1 den odpočinout. A odpočinout znamená, že úplně vypnout tu práci, vypnout ty starosti, nepřijímat hovory, být se svou rodinou, být se svými dětmi, být s pánem, prostě jít někde na výlet, jít nahory, užít si, prostě odpočinout si. A bez toho telefonu. Amen. Takže já myslím, že to už stačí. Takže každá věc má svůj čas v našem životě. Je čas práce, je čas odpočinku, je čas, kdy prostě hledáme pána, je čas, kdy mu sloužíme, jo, a každá věc je důležitá a je důležité, aby, a Ježíš tě chce naučit tyto věci, jak to dělat správně, jak to dělat naplno, jak si to užít,
aby to neslo ovoce, jaký správný poměr dát těm věcem ve tvém životě, jak správně rozdělit čas. Takže Ježíš je náš učitel a Ježíš tě chce učit, jak žít život na této zemi. Aby tvůj život prostě byl úspěšný, aby si byl blízko Bohu, aby si ho znal, aby si užíval jeho přítomnost, aby si užíval jeho požehnání, aby si naplnil Boží povolání. Další věc, že on ti chce dát jeho, které je rozkošné a lehké, on tě chce taky zaměstnat, chce ti dát úkol, chce ti dát práci, ale nejprve se musíš prostě učit, naučit se prostě ho poslouchat, aby si to správně, všechno se dá přehnat. Jo, i služba se dá přehnat. Poslední jedna třeba myšlenka, když jsem četl teďkom Janovo evangelium, já vám to ještě přečtu, jak Ježíš tady v Jeruzalémě u ovčí brány byl rybník hebrejský zvaný Bethesda, který má 5 soupořadí. V nich lehávalo množství nemocných, slepých, chromých a ochrnutých, kteří čekali na pohyb vody, neboť Pánův anděl občas sestupoval do rybníka a vířil vodu. Kdo po zvíření vody první stoupil do rybníka, byl uzdraven, ať trpěl kteroukoliv nemocí. Byl tam jeden člověk, nemocný, 38 let, když ho Ježíš spatřil, jak tam leží, poznal, že už dlouho byl nemocen, řekl mu, chceš být uzdraven, nemocný mu odpověděl, pane, nemám, kdo by mě tam prostě snesl. A Ježíš potom mu řekl, vezmi své lehátko, vstaň a choď. No a potom ten příběh pokračuje a na konci se dozvídáme, že Ježíš ho potkal v chrámě toho člověka a řekl mu, vidím, že jsi uzdraven. Jo? A řekl mu, už nehřeš více a aby tě nepotkalo něco horšího. Takže on vlastně mu řekl, protože Ježíš, když uzdravil toho člověka, tak on se hned vmísl do davu. Hned prostě se ztratil z toho místa. Jo? On mu řekl, vstaň a choď a šel pryč. Ani nečekal na to, až vstane, až potom v chrámě, když ho uviděl, tak prostě viděl, že je uzdravený a prostě byl z toho rád a řekl mu, co má dělat dál. A na tomhle prostě jsem si uvědomil důležitou myšlenku. Tam u toho rybníku bylo mnoho nemocných lidí. Bylo tam mnoho chromých, slepých, kulhavých a Ježíš uzdravil jednoho člověka a nenechal se jak kdyby nějakým pocitem, že musí všem pomoct, všechny zachránit. On prostě viděl, já teď mám čas, mám kapacitu, pomůžu tomu jednomu člověku a utekl pryč. Jo? Protože to nebyl proto čas. Šel prostě do chrámu, šel prostě učit a i toto je důležité, aby i služba tě může jak kdyby zničit tvůj život. Jo, že můžeme tak, Ježíš prostě sloužil moudře, prostě sloužil, nebyl vedený okolnostmi, potřebami. Kdyby byl vedený potřebami, tak tam zůstane a všechny uzdraví a je tam prostě 24 hodin a vyčerpá se. A kdyby byl vedený těmi potřebami, tak by prostě mohl i zemřít. Jo? Mohl by zničit svoje tělo, nemusel by naplnit svoje povolání. Takže nebuď vedený potřebami, buď vedený Božím duchem. Buď vedený prostě, nemůže ti ani žádný jiný člověk tě nutit. Jo, musíš tady být v církvi být tak, jak já chci. Ne, ty tu buď tak, jak ty chceš. Tak, jak Bůh tě k tomu vede. Ne, jak to cítí někdo jiný. Jo, někdo to může cítit jinak, že ty podle mě to musíš být každý den prostě. Potřebuji udělat to, to a to. Ale to je jeho potřeba, to není tvoje. Takže i tímhle způsobem ďábel může zničit tvůj život. Jo, že můžeš v uvozovkách jako Marta běhat prostě a sloužit pánovi. Můžeš se snažit všechny zachránit a rozdat i třeba, co se týká financí, nemůžeš všem pomoci, nemůžeš všem dát svoje peníze, jo, potřebuješ si nechat peníze pro sebe, pro svoji rodinu, potřebuješ i peníze, aby si mohl odpočinout, aby si mohl udělat radost, takže nedovol prostě, aby ti nějaký náboženský démon prostě nutil, musíš tam ti, jak to, že jsi koupil nové auto, nebo máš takové drahé hodinky, přece kdyby se to prodalo, tak se to mohlo nakrmit tolik lidí, to taky na Ježíše zkoušeli, tady tuhle věc. Ale Ježíš prostě řekl, ne, nechte jí prostě, když ta žena vylela tu druhou mast, ten balzám, který měl velkou hodnotu. A Ježíš taky se postavil na tu stranu té ženy, ona udělala správnou věc. I toto je důležité.
Jo? Prostě správně hospodařit s financemi, aby tvoje potřeby byly naplněné, tvoje žena by byla šťastná, potřebuješ si nechat peníze, aby si učinil svou ženu šťastnou, naplnil potřeby svých dětí. Takže nedovol, aby tě prostě nějaký náboženský pocit nebo někdo tě nutil, musíš dát, musíš více pracovat, musíš více sloužit, ať Pán tě vede v tomhle. Jo? A tady Ježíš prostě byl veden otcem, pomohl tomu člověku, ale pak se ztratil a zůstalo tam spoustu dalších nemocných, chromých. Ale to nebylo, že by Ježíš nemiloval. On je miloval, ale věděl, že prostě nemá na to teď tu kapacitu. A vychová své učedníky a oni potom půjdou a budou sloužit těmto lidem. Jo, takže to už je teda konec. Takže buď Ježíšův učedník, naslouchej mu, tráv s ním čas, poslouchej ho a tvůj život prostě bude požehnaný. Takže poprosím chvály, aby přišli. Zadáme ještě jednu chválu Pánovi. Tak pojďme, postaňme, budeme se ještě modlit. Haleluja. Haleluja, haleluja. Drahý Pane, haleluja. Děkujeme ti za tvé slovo. Děkujeme ti, Ježíši, že nás učíš, děkujeme ti, že můžeme sedět u tvých nohou, děkujeme ti, že ti můžeme naslouchat, děkujeme ti, že jsme mohli poznat tebe, milujeme tě, vyvyšujeme tebe, Ježíši, a já tě prosím, aby si požehnal každého člověka, prosím tě, aby si slovo, které jsme dneska slyšeli, aby si se stalo skutečností, aby to slovo nás osvobodilo, aby to slovo nás přiblížilo k tobě. Prosím tě, Pane, ve jménu Pána Ježíše Krista, aby si nám pomohl změnit naše návyky, abychom nebyli v tom zhonu, abychom se naučili odpočívat, abychom se naučili trávit čas se svými blízkými, trávit čas s tebou, Pane, ve tvé přítomnosti. My ti odevzdáváme své životy a my tě prosíme, Pane, aby si nás učil, Ježíši, jak žít tento život. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Amen. Boží slovo a můžu dělat vše, co říká Boží slovo. Já jsem to, co říká Boží slovo a mám vše, co říká Boží slovo a můžu dělat vše, co říká Boží slovo. Já jsem to, co říká Boží slovo a mám vše, co říká Boží slovo a můžu dělat vše, co říká Boží slovo. Já věřím v zázraky, já věřím v uzdravení. Já jsem to, co říká Boží slovo. Já věřím v zázraky, já věřím v uzdravení. Já jsem to, co říká Boží slovo. Říká Boží slovo a mám vše, co říká Boží slovo a můžu dělat vše, co říká Boží slovo. A já jsem to, co říká Boží slovo a mám vše, co říká Boží slovo a můžu dělat vše, co říká Boží slovo. Já věřím v zázraky, já věřím v uzdravení. Já jsem to, co říká Boží slovo. Já věřím v zázraky, já věřím v uzdravení. Ano, já jsem to, co říká Boží slovo.
říká Boží slovo a můžu dělat vše, co říká Boží slovo. Já jsem to, co říká Boží slovo a mám vše, co říká Boží slovo a můžu dělat vše, co říká Boží slovo. Boží slovo.